Ahoj, jsme rádi, že jste opět s námi, my jsme pořád v Nepálu na naší velké cestě Asii a dneska si ukážeme trek do Everest Base Campu. Tak většina lidí začíná tento trek z Lukly, kam se dopraví letecky z Katmandu, a my jsme se v rámci úspory peněz rozhodli jet sem autobusem, a tak jsme včera v podstatě celý den trávili v autobuse od 5 ráno do nějakých 6 večer. No a dorazili jsme do Selery, do nějaké výšky 2500 metrů a právě odtud dneska vyrážíme. Tak tím, že jdeme z toho Selery, tak to máme o něco delší do Namche Bazar, do takového hlavního centra, odkud začínají všichni pořádně. Tak to máme 60 km, takže to vychází na přibližně 3 dny. Uvidíme, jak nám to půjde, protože jsme oba takový nachcípaní. Včera jsme možná měli i lehčí teplotu. Tak těžko říct, jestli dneska zvládneme těch 20 nebo ne, protože nás čeká výlez teď do sedla, které má 3070 metrů. Už se dostaneme poměrně vysoko hned první den. Tak máme za sebou prvních 15 kiláků, zatím to šlape docela dobře, šli jsme převážně po lesní cestě, pěkně ve stínu, ani jsme moc nestoupali, ani moc neklesali. A teď se nacházíme pod sedlem, které se jmenuje Taksindu Vla, to má těch 3070 metrů, jsme v nějakých 3000 těsně pod ním, no a vaříme k obědu čínskou polívku a kafe. No a potom, jakmile se přehoupneme přes sedlo, tak už nás čeká dneska jenom sestup a uvidíme, kam dorazíme, kde nakonec budeme spát. Tak dneska jsme to zakončili po 20 kilácích ve vesnici, která se jmenuje Nuntala. Máme tady docela fajn ubytování v Shangri-La Lodge, no a zítra uvidíme zase, kam dorazíme. Tak máme nový den a dneska jsme začali tím, že jsme se stoupali 700 výškových metrů do výšky 1500 nad mořem. Tam jsme překročili most přes řeku, což nebylo úplně příjemné, protože přímo před náma tam tak jakoby docela blbě přetahovali chudinku krávu. No a teď už začínáme stoupat a čeká nás nějakých 1500 výškových do skoro 3000. Asi to dneska bude náročný den už podle toho, jak se cítíme teď na začátku. Tady je krásně vidět, že tu jsme byli včera v tom sedle. Sešli jsme tady dolů, tady jsme dneska spali. No a odsaď jsme ráno vyrazili dolů vlastně až do údolí k řece a teď stoupáme zpátky nahoru. Tak jsme 2800 vysoko, zdrchaní jak psi, dobití, a ještě nás čeká výstup do 2900, pak budeme pomalinku scházet do naší vesnice, kde se ubytujeme, jmenuje se Puja. Tak dobré ráno, my jsme včera dorazili už skoro zatmí, někdy kolem 5:30 a nakonec jsme teda došli až do vesnice Puja. Bylo to celkem náročné, hlavně ten závěr tady po šutrech. No a ubytovali jsme se tady v chajdě, která se jmenuje Dreamland Lodge. Mají tady tyhle pěkné chatky a stojí to jenom 200 rupek za noc. No a teď už máme skoro 9 hodin a vyrážíme zase na další túru. My jsme se teď během včerejška a dneska přesouvali do Namche Bazar, což je taky takové hlavní středisko a výchozí centrum. No a zatím je to takové
trošku nic moc si myslíme, protože ten chodník je hodně kamenitý, pořád chodíme po schodech nahoru a dolů, potkáváme docela velké konvoje s oslama nebo s krávama, které tady fungují jako nosiči, protože jsme nevěde jeep. A taky, když už jsme se napojili na tu cestu vedoucí z Lukly, tak je kolem nás strašná spousta turistů, velké skupiny a nedá se moc normálně procházet. Tak doufáme, že už to bude od zítra o trošku lepší a že už se otevřou nějaké ty lepší výhledy na kopce. Jinak tady v tom Namče, tím, že je to hlavní středisko, tak je tady všechno docela drahé. Dneska máme pokoj za 600 rupí na noc, za to jsme ještě dostali slevu a už jsme spali i v mnohem lepších a za mnohem nižší peníze. No, tak snad to bude lepší. Tak dobré ráno, dělalo se nám o něco lépe než včera a my opouštíme Namche Bazar a pokračujeme směrem pod Everest. No a nejde se nám úplně nejlíp, protože jsme oba dost nachlazení, ani se nám dobře nespalo, tak budeme dneska pěkně trpět, ještě více než včera. Tak abychom to neměli úplně jednoduché, tak teď sklesáme tady dolů k řece, přejdeme přes mostek, no a pak budeme stoupat tady tím svahem nahoru nějakých 500 výškových do 3800. Tak jsme to zvládli a vyskrabali jsme se do Tengboche těch 500 výškových, bylo to dost náročný, hlavně proto, že oba nemůžeme moc mluvit a dýchat. No a odměnou jsou nám nádherné výhledy na Everest, na Lhotse, na Ama Dablam, vaříme tu oběd a celkově je to tady taková fajn vesnice se spoustou stůp a klášterem, jak jsem říkal, pěknými výhledy. Máme 4 hodiny odpoledne, dneska jsme zvládli 13 km, nějakých přes 1000 metrů převýšení a končíme u Pangboche, snad se nám udělá trošku líp do zítra. Tak přes noc a po ránu je to naše nachlazení nejhorší. Tady vždycky vstaneme a nemůžeme vůbec mluvit. Je to docela hnus a doufám, že už to brzo přejde, bo s tímhle do 5500 to nebude jen tak. Tak dneska je to zatím takové pozvolné, jdeme krásnou krajinou. No a odpojili jsme se z té hlavní trasy, která vede přímo do Everest Base Campu. A teď míříme k vesnici Tengboche, pak budeme pokračovat směrem na Chukung, který je ve výšce 4700, tam bychom měli spát. No a potom budeme vlastně překračovat sedlo, které má 5500 a posuneme se k tomu Everest Base Camp. Jsme se potřebovali odměnit, tak jsme si zašli na dobrou kávu a na koláče, dortíky. Tak jsme se doškrábali do Chukungu, který je ve výšce 4700 metrů a protože to převýšení dneska bylo vysoké, tak jsme se ještě rozhodli udělat aklimatizační výstup k jezeru Imja Lake, nebo tak nějak, který je ve výšce nějakých 5000. Akorát je to náročné. No nakonec to jezero nestálo moc za to a přišli jsme tak akorát, když se setmělo a teď už sedíme v jídelně, kde většinou je trochu teplej než na těch pokojích. Dali jsme si čaj, jenom je škoda, že čím je člověk výše, tím je to všechno dražší a i za nabíjení se musí platit. Nehledě na to, že další věci jako Wi-Fi a teplá sprcha, to všechno. To všechno je za nehorázný prachy. No. Teď máme nový den a dneska jsme se teda vzbudili asi s výškovou nemocí, protože od rána nám bylo oběma hrozně blbě.
jak kdyby měl člověk kocovinu, takový pocit na zvracení, bolest hlavy, malátnost. No ale po snídani se to trochu zlepšilo a teďkom šlapeme takový aklimatizační výstup na vrchol, který se jmenuje Chukungri a má přes 5,5 tisíce metrů. Tak doufáme, že se to trošku zlepší a že se nám dneska bude spát lépe. Co, Míšo, jak to jde? Výborně. Jsme to dokázali, jsme na vrcholu Chukungri, který má 5546 metrů a je to zároveň nejvyšší místo, kde jsme kdy vylezli. Tak ahoj, dneska je tady další den, dneska je to den D a budeme zdolávat sedlo, které má přes 5500 metrů nad mořem. Už jsme ve výšce nějakých 4800, zatím to jde pomalu a za mnou máme nádherné výhledy na kopec Loce, který má přes 8000 metrů nad mořem, takže dneska to bude zajímavý den. Tady absolutně nemá smysl dělat rychlé pohyby, protože ve chvíli, kdy si trošičku narušíte tempo, tak na vás jdou okamžitě mloby a zavadí vás horko, zrychlí se vám tep, nemůžete dýchat, takže tady opravdu krok sun krok pomalinku až na vrchol, až do sedla. Už máme na dosah, už ho vidíme. To neskutečné. Tak jsme to dokázali, jsme na Kongmala Pass, kde má 5535 metrů a teďkom nás čeká sestup asi 600 výškových do Lobuče. Tak mysleli jsme si, že dolů ze sedla už to bude hračka, že zrovna se běhne over to rychlovka. Ale nejvíc nás dostalo tady to skurvené bývalé ledovcové pole. Žádný sníh už ani led už tam není, jenom šutry. Člověk se pláčí tou morénou nahoru a dolů. Žádná stezka pořádná. Je to strašná otrava. Ale tak Lobuče už máme na dohled, tak snad už to bude dobrý. Tak nakonec jsme to zvládli, ale byla to pěkná vakačka dneska, hlavně ten závěr teda. No a slíme Lobuče, chtějí za to 1000 rupí na noc. Říkali, že v celé vesnici jsou ceny stejné, tak uvidíte sami, až tady někdy vyrazíte. Dobré ráno, my vás zdravíme z nejmrazivějšího pokoje, jaký jsme kdy měli. Přes noc to byla taková kosa, že nám zamrzla i voda. Už máme 8 ráno, pořád mrznem, nám zima. A dneska máme v plánu výstup na vrchol Kalapatar, který má 5600 metrů a pak možná i Everest Basecamp, když to půjde. Úspěšně jsme zdolali vrchol Kalapatar, dostali jsme se do výšky 5648 metrů, což je náš nový osobák a zároveň i nejvyšší místo na celém tomto treku, kam se dostaneme. No a teď jsme se ještě zašli podívat na místo, kde normálně na jaře stojí základní tábor Everestu, když sedí člověk z nepálské strany.
Včera jsme si naordinovali odpočinkový den a přesunuli jsme se z Lobuče do vesnice Džongla, což je asi 6 km, takže za 2 hodinky jsme to měli sfouknuté. No a dneska nás čeká výstup do sedla Chola, které je druhé na naší trase, má přes 5400 metrů, takže jdeme na to. Tak dorazili jsme do sedla z té naší vesnice Džongla, nám to zabralo 2,5 hodinky, je to docela na pohodu, oproti Kong Malapas nám to přišlo hodně lehčí. Hlavně tady byl super ten ledovec na závěr, který byl takovým příjemným zpestřením. Dá se to i bez těch nesmeků, když je lepší možná si je vzít sebou. No a sedlo by mělo mít podle map.cz 5420 metrů, ale podle jiné aplikace a podle cedule tady má 5361. Tak asi budeme věřit tomu, co je tady napsáno. I když těch 5420 zní lépe. Tak ze sedla jsme se běhli do vesnice Dragnak, dali jsme si oběd, odpočinuli jsme si. No a teďkom ještě šlapeme asi 2 hodiny do vesnice, která se jmenuje Gokyo. Tady měla být teďkom na konci té morény. No a je to pěkná makačka přes ten bývalý ledovec, protože člověk pořád šlape nahoru, dolů, v šutrech. Je pěkně nažraný toho prachu, takže to je takové zase náročné zakončení trošku dnešního dne. Jsme rádi, že jste pořád s námi, protože my jsme si včera udělali takový pohodovější den a zůstali jsme 2 noci ve vesnici Gokyo. No a během včerejška jsme vystoupali na vyhlídkový vrchol Gokyo-ri a otevřeli se nám krásné výhledy na 8000, viděli jsme Cho-Oyu, Everest, Lhotse, Makalu a spoustu dalších zajímavých kopců. No a jelikož se náš trek jmenuje Everest Base Camp přes 3 sedla, a zatím jsme zdolali sedla jenom 2, tak dneska šlapeme do 3., do posledního sedla, které se jmenuje Renjola. Zase se dostaneme do výšky přes 5300 metrů a pokud vidíte za mnou tu prudkou svíňu kopec, tak ten teď budeme stoupat. Nade mnou už jsou vidět vlaječky, ale dneska je to fakt hrůza, je to katastrofa, vůbec mi to nešlape. Kuba už je skoro nahoře. Je to děs, po 5 proběhlých nocích. Je tohleto poslední 5000. Dobré ráno, nám se včera povedlo ujít 20 km a skončili jsme ve vesnici, která se jmenuje Tametang. No a dneska pokračujeme dále v sestupu a zhruba za 3 hodinky bychom měli být v Namche Bazar. Tak protože hlavní část treku máme za sebou, tak si zasloužíme odměnu. Tak přesunuli jsme se o 2 dny dále a nacházíme se v sedle Taksindula, které má okolo 3000 metrů. A tady jsme byli úplně na začátku našeho treku. No a my teď pokračujeme směrem do vesnice Jiri, odkud nám jede autobus. Ještě nám to zabere zhruba 3 dny šlapání. No a teď nás čeká sestup dolů k řece a zase výstup nahoru a pořád dokola.
jsme přelezli kopec a slezli do vesnice Džumbesi, kde jsme si uvařili oběd. No a teď vlastně stoupáme do sedla, které má 3500 metrů a je nejvyšší na té trase z Námče Bazar do Džiry a je to, jak jsme říkali, pořád nahoru a dolů. Dobré ráno, my jsme včera vystoupali do sedla Lamjora Pass a ubytovali jsme se v takové chýši asi kilák pod ním. No a dneska nás teď čeká cestu 1500 výškových dolů v řece, abychom zase pak mohli stoupat nahoru do 2700. Tím, že máme filtr, tak vodu můžeme dobírat tady z těch kohoutků. A pak už jenom filtrujeme. Tak jsme to dneska zase zmákli a opět to bylo náročné, protože na závěr nás stejně jako včera čekal výstup do sedla. Dneska to bylo do 2700 a poslední kilák měl sklon zhruba 33%, takže to byla makačka po celém tom dní, ale máme to s sebou. Tak jsme to zvládli a po 19 dnech a 270 kilometrech dorazili do Džiry, kde náš trek končí. Děkujeme moc, že jste vydrželi až sem, že jste nás poslouchali, že jste s námi a uvidíme se s vámi v dalším videu.